Canon PowerShot SX700HS s 30násobným optickým zoomem a taky snímá 60 snímků za sekundu. Desetinásobný optický zoom, 19násobný optický zoom, 30násobný optický. Nějaký ptáček leze. Může si to přiblížit i digitálním zoomem. 39násobný, 48násobný, 60násobný. Jde to až na 120, ale ten 60násobný zoom je takový největší, ve kterém jde ještě vidět kvalitní obraz. Teď zkusím ještě dál teda. 78násobný zoom. Stabilizace funguje ještě v pohodě. To, co se třepe, tak to je venku. Tam fouká vítr. 96násobný zoom. A zkusíme ten 120násobný zoom. Pomalu budu pohybovat a další objekty. To je 120násobný zoom. Přeostruje dobře, funguje to velmi úspěšně. Jenom venku fouká, no. 60násobný. Čtyřicetiosminásobný. 39 a 30násobný zoom. Odhalím na 6násobný. Přiblížím 15násobný, 25, 30. 30násobný. Můžu se podívat dále na chodník. To se přeostří. Pěkně přeostřuje plot. Vrátit se zpátky. Přeostřuje úspěšně. A jsem zpět. Tady se přiblížím na digitální zoom. Teďka mám 30násobný optický a teď 39. 48. a 60násobný. Můžu to zkusit ještě dál. 78. Sedmdesátiosminásobné přiblížení. A 96násobné a 120násobné přiblížení. To už je ale kvalitativně úplně někde jinde. Vracím se na 60. 60násobné je úspěšné. Přeostřuje taky úspěšně.
60-násobný zoom. 60-násobně jsme si to přiblížili. Pěkně. Oddálím. Teď jsem na 25-násobném optickém zoomu. Teď 30-násobný. Pomalu oddálíme. A jsme takhle daleko.